No, právě. Nejde tak jednoduše. A já jsem je dneska vracela.
Na koleji číslo 2 vlevo ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14 070 dopravce České dráhy ve směru Prostějov místní nádraží, Kostelec na Hané, Předčín, Senice na Hané, Litovel a Červenka pravidelný odjezd 14 hodin 26 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Nedělám, no. Nejsem do kampaně. Minimálně. Dneska poslední člověk, co vedou stál. Já fakt jo, dneska nevím, ale já to